Jitka Zvončák, dobrý den. Dobrý den, Dagmar Zdráhalová, Asociace pro certifikaci značka Kvalitní firma. Já vám volám ohledně vaší spokojenosti s firmou VPC Czech SRO a jejich kvalitou, neboť obhajují značku Kvalitní firma ověřeno zákazníky. Mohu vám položit několik otázek? Můžete. Mm-hmm. Dovoluji si vás informovat, že vaše odpovědi jsou nahrávány. Mohl bych vám prosím uvést stručný popis zakázky nebo spolupráce s firmou VPC Czech SRO? Byly to celkem dvě zakázky. Jedna zakázka byla velká terasa a vstupní schodiště a druhá byla dodělávka té terasy, takže jedna větší, jedna menší zakázka. Uh-huh. Ano, děkuji. A v kterém roce byla zakázka dokončena? Která? Ta větší nebo ta menší? Poslední, Ta poslední byla letos na jaře dodělaná. Takže 2014. A jak jste se osobně VPC Czech SRO dozvěděl? Na internetu. Na internetu. A co bylo pro volbu firmy VPC Czech SRO rozhodující? Byli flexibilní. Nebyla to ani cena, ale byli flexibilní a byli schopni přijet ze Smíchova do Brna. Ano. Uh-huh. A jak hodnotíte kvalitu dodaného výrobku nebo té dodané zakázky? Mám tady stupnici 1 až 5 s tím, že 1 je jako nejlepší? Nejlepší. Takže jednička. Nemáme žádný problém, žádnou reklamaci, nic. Ano. A jak hodnotíte kvalitu poskytovaných služeb? Zase mám 1 až 5? Zase nejlepší, protože opravdu nám vyšli vstříc a dokoupili věci na místě, které my jsme nevěděli, že máme mít, takže nemám problém. Uh-huh. A jak hodnotíte kvalitu komunikace? Ta byla velmi dobrá. Velmi dobrá. Jak hodnotíte řešení případných problémů, pokud nějaké nastaly? Nebo jestli nelze Říkám, zatím jsme žádný neměli. Pokud byly problémy na začátku při té realizaci té zakázky, že jsme neměli nějaké podklady k té stavbě nebo k té zakázce, tak to byli schopni vyřešit na místě ty pánové od té firmy, takže oni všechno zařídili, takže já jsem se o nic nemusel starat. Takže v pořádku. Takže rozhodně špičkové. Špičkové. A jak hodnotíte chování pracovníků a zaměstnanců? Velmi dobré, velmi dobré. Velmi dobré. Kdyby se takhle chovali všichni, bylo by to ideální. To máte pravdu. A jak hodnotíte schopnost dodržování dohod, co se týče slíbené ceny, dodací lhuty a podobně? Cena byla ještě lepší, protože jsme museli nakonec použít víc prken, takže cena byla nakonec větší, protože byla lepší, protože nám dali slevu, takže já jsem zase spokojený po téhleté stránce. Ano. Mhm. A chybí vám něco v nabídce produktů a služeb? Firmy VPC? My jsme se dívali vyloženě jenom na prkna, na terasu a to měli dostatečnou nabídku i barevnou škálu, takže my jsme byli spokojení. Dobře, takže nechybí. A doporučil byste tuto firmu ostatním jako kvalitní firmu? Určitě. Už jsem ji doporučil. Takže už jste ji doporučil. A jakou firmu byste vy osobně doporučil nebo nominoval pro certifikaci a značku Kvalitní firma díky její kvalitě a vaší spokojenosti z jakéhokoliv oboru? Je to firma AB Porter z Brna. Dělají ploty a pojízdné brány. AB Porter. Dobře, děkuji. Souhlasíte s uvedením vaší výše uvedené reference na www.vpcček.cz a www.kvalitnifirma.cz? Určitě ano. Mohl byste mi uvést větu na závěr, kterou bychom vlastně nějaké vaše zhodnocení nebo doporučení firmy VPC Czech? To jsme tady mohli uvést. Pokud by všechny firmy pracovaly takhle, bylo by na světě líp. Dobře, děkuji. Souhlasíte s uvedením této nahrávky na www.vpcček.cz? Nemám s tím problém, vůbec s tím nemám problém.